Čes lidi, já vás zdravím u dalšího videa z Tekit Mainu. Pokud jste neviděli minulý part, tak se určitě podívejte. No a já se jdu hned na to vrhnout, takže co se od minulejška změnilo? Nezměnilo se víceméně nic, kromě toho, že jsem trochu těžil a taky jsem si udělal Nether portál, ve kterém už jsem se byl tak trochu podívat. Postavil jsem si tady takovou menší stromovou farmičku. No farmičku, prostě stromy, které teďka jdu skopat, nejspíš jich fakt bude hodně. Takže jo, hned to bude, tak, máme zase spoustu dřeva, což je určitě dobře, protože dřevo se bude hodit. No, já ho poberu a jdem se vrhnout na to, co mám dneska v plánu, takže dneska bych si chtěl, zase bych chtěl pokračovat s těmi začátky, ještě protože potřebuju pár věcí. A co bych chtěl udělat jako první, tak je postavit si farmu na krávy a ovce, abych měl vlnu a kůži, kterou potom využiju na to, abych si postavil enchant table. Tak, já dám tady dřevo do mojí čestky, tak. A kolik jsem toho od minulejška vytěžil, tak se můžete tady podívat. Nevím, kolik tam toho minule bylo, ale každopádně určitě je toho teďka hodně. Oproti tomu, co tam bylo. A ještě mám tady se to přepalovalo všechno. Tak, tohle jsem natěžil, tohle se sice nepřepalovalo, ale už se mi to nevlezlo tady do mé čestky. Tak jsem tady ty kvarci dal. No. A já se teda jdu vrhnout na to. Takže, co budu prvně tady dneska dělat? Takže, chci si vytvořit safarinet, kterým dostaneme naše krávy tady k domu. A k tomu potřebuju 4 enderperly a 1 ghast tear, kterou zrovna teďka budu schánět. Tak, jenomže já mám jenom 2 stringy a potřebuju 3 na luk, protože jinak ghasta asi v tom nedru nezabiju. Takže já se jdu vydat do k mojim spawnerům, které jsem objevil, ale nemám meč, takže si ho vytvořím z těch modrých, protože jich máme nejvíc. Tak, vytvořím si teda meč, jsem potřeboval jenom jednu, to nevadí. Tak, se trochu nepovedlo, no, ještě jednou. Tak a jdu teda na ty pavouky, takže potřebuju totiž trochu stringů. Ale tady slyším pavouky a je jich vážně hodně, podívám se tady. Ale minimapka mi ukazuje, že jsou někde přímo přede mnou. A buď jsou teda nahoře, a nahoře asi nejsou, anebo dole, hele, tady už se červe. A to vypadá, že jsem našel další spawner na pavouky, což by bylo teda už asi neuvěřitelné, protože tohle není ani možný, to už je 3. spawner, který tady mám na pavouky, což je teda vážně neskutečný. Škoda, že jsem nenašel ten spawner třeba na skeletony, ten by se fakt hodil víc. No, tak, já tady vybiju ty pavouky a rychle to tu otočkuju. Tak, zatorčkuju to tady, aby se mi tady nespawnovali, protože stringů už mám dost, takže už je nepotřebuju. A tady je netopejr. Tak, co tady máme? Víceméně naprosto nic tady, kromě toho disku. A, tady máme Infinity 1, pokud se nepletu Infinity. Hele, já ani nevím, co Infinity dělá, takže to je trochu blbý, ale no, na to přijdu. Tak. Tím pádem už mám 8 stringů, takže mám dost na luk. Hele, já si tady udělám nějakou cestičku. Nevím, jestli narazím na tu moji, jak mám dolů do jeskyní. Uvidíme, zkusím se tam nějak navést. Hele, tady je. Tak. Jo, tady ji máme, takže já si tady udělám cestičku. Tak jo. Tak. No, my máme teda 3. spawner na pavouky, nevím k čemu mi to bude. Pro 3krát spawner na pavouky, to se mi ještě snad nikdy nestalo. No,
Každopádně, teď máme dost stringu na ten luk, já si ho jdu vytvořit a jdeme se pokusit najít Ghasta a zabít ho. Tak, počkej, já potřebuji nějaké styky. Hele, máme druhé sedlo, pokud jsem... Ne, nemýlím se, tak. Ale já už to... Nemám kde dávat, takže všechny věci, co mám, tak poházím teďka do čestek, tak nějak náhodně. Tak. No a já si jdu teda vytvořit ten luk. Stringy jsem asi někam hodil. Tady, ano, tady. Tak. Já si vytvořím ten luk a jdu na to. Tak. Ale špatně. Co jsem udělal špatně? Jo, aha. Už vím, co jsem udělal špatně. Tak. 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 Jo. Tak, výborně, máme luk, ale nemám šípy. A na ty jsem zapomněl. Počkat. Mám 2 šípy, ale to není moc. Sakra, no počkat. Na šípy potřebuju flinty, styky a pírka, jo. A já si nejsem jistý, jestli slepice někde najdu. A tady máme krávy. Krávy ovšem nechci, já chci slepice. Tak. Všude krávy. Já, co si pamatuju, tak tady byly ještě někde poblíž prasata, ale ty taky nechci, takže musíme najít někde. Hele, ono už se stmívá, takže já asi půjdu zpátky, jenom se tady takhle porozhlédnu, jestli náhodou tady není žádná slepice. Očividně ale ne, takže já jdu zpátky do mého obydlí, tak, abych se vyspal a nečelil tady, i když já stejně asi potřebuju vlastně 4 enderperly a potřebuju i ty šípy, takže já vlastně noc asi přečkám, takže já se nebudu vyspávat teďka a budu normálně lovit příšery ven. Tak. Dobře, to bychom měli jak plán. Tak, já si tady vypeču maso, které mi padlo, protože už nemám jídlo. Tak, děkuji. No, velice nerad bych teďka zemřel, protože už mám 34. level a vážně nerad bych zemřel, takže doufám, že se mi to nepovede. Tak, a já se jdu teda hledat nějaké ty příšery, nějaké ty monstra, abych získal teda ty enderperly. Doufám, že najdu nějaké endermany. Tak. A tamhle je skeleton, z toho mi nejspíš možná padne ten šíp, takže jdu na něj, jdu ho zabít. Tak, skeletone. Tam se mi bude špatně. Dobře, ty skočil sám, tak. Dobře, to bychom měli 3 šípy. Na Ghasta budu potřebovat, jelikož se netrefím nejspíš, tak aspoň 10 šípů. Tak. Tady máme, tamhle jsou 3, hele, tady máme endermana, takže já si ho tady natáhnu na sebe. Tahle tady je. Tak, výborně. Tak, máme první enderperlu a potřebujeme 4. Tak. Zabiju tady toho zombíka. A jdu se vrhnout na ty skeletony, kteří teda budou nejspíš nepříjemní dost, jelikož jsou tam 3. A to se bude blbě zabít. Tak. Výborně, z něho nic nepadlo. Hele, tady budou trochu problémy, hodně velké problémy. Tak. Já se tady musím zbavit těch zombíků. Tak, a jdu zabít tyhle skeletony 2. Tak, a jakož nechci umřít, takže odběhnu a najím se. Hele, kde mám to druhý maso? Já vím, že jsem měl 2. Kde je? Tak není. Tak se tady budu muset živit teďka. A tamhle jsou endermani, které chci teda zabít. Takže jdu na to. Hele, tady je jeden. Tak, kde zmizel? Tam je. No pojď, endermane. Sakra. Nic z něj nepadlo a já mám teďka minimum životu, takže
Takže to tady asi zdávám a jdu domů, protože si nechci umřít, jelikož mám vážně dost expu, ale tenhle skeleton bude hodně nepříjemný. Tak jo, já běžím domů, abych to přežil. Tak. Pokud se nepletu, tak domov by měl být někde tam tím směrem. Čekat. Jo, aha, on je tam. To jsem trochu nevypočítal. Tak. Já se teda tady najím a půjdu teda směr domov. Tak. Tamhle jsou zombíci a ten skeleton se mi nelíbí, protože plave přímo mým směrem. Což teda není zrovna super. Tak. Já už jsem skoro tam. Ještě si s ním to jedno zombíčí maso. A jdu se tady postarat o návštěvu. Blbej zombík leze někam, kde nemá. Tak. No. Tak, já se tady ještě vypořádám s těmahle zombíkama. Malýma. A jelikož teda zatím si asi ten safarinet nebudu moct takhle dovolit, takže já to udělám starým způsobem a krávy tady dovedu tím, že si udělám farmu. Tak, počkat. Vlastně já si asi udělám i automatickou farmu, protože to bude asi nejrychlejší způsob, jak to tady vyřešit, takže já jdu na to. Takže k automatické farmě budu potřebovat planter, pokud se nemýlím, jo, blbě jsem to napsal, planter, tak. A na planter budu potřebovat plastik šíly, které vyrobím, pokud se nemýlím, z gumy, jo, která se nachází tady v tomhle stromu. Naštěstí bylíme takhle dobře, protože jinak by to bylo pěkně blbý. No. Tak. Já si tady vykopu pár těch rubber stromů. A jdu na to. Tak. Dobrý, to by mělo být dost gumy. A já si teda přepálím, dělá se to, pokud se nemýlím, takže si vypálím tohle. A potom se z tohohle udělá... Jo, tak. Dobrý. Takže já si tady udělám hlavně místo někde. Potřebuju to někde blízko toho energy celu, aby jsem měl energii na to a udělám to asi nejspíš někde tady poblíž. Takže budu to potřebovat, planter půjde tady, já ho napojím, jo, takže potřebuji pár leadstone ingotů. Tak. Hele, já mám jeden shiny ingot, což se určitě hodí. To vám řeknu potom proč. No. Já si tady teda vezmu ještě ty rubber bary a ještě je teda hodím, ať se přetvoří rovnou na tu plastik hmotu. Ano, tak. Tak, dobře, nechám to vytvářet a já se jdu vrhnout na ty kabely leadstoneové, tak. Tak, ty se teda vyrobí takhle. Takže 2 skla, potřebuju 4 tyhle a pak tak. Udělám si to dvakrát, tyhle leadstone kabely, tak mám jí 12 a to by mělo úplně stačit. Tak. Co dál budu potřebovat je teda ten planter, tak. Na který bych měl teda už copper ingoty, redstone, hele, to by jsem všechno měl mít, machine frame, ale sklo nemám, tak, to by mohl být celkem problém, protože písek někde jsem si asi, tady, tak, já si teda nechám vypalit sklo nějaký, tak, jo, počkej, já bych v tom mohl udělat nějaký pořádek, no, ale bohužel není teďka místo, tak, no, já si teda, tak, hele, na machine frame už by to mohlo stačit, já si vezmu tady 2 goldy
A redstone mám, tak. Jo, a ještě železo. Tak. Vyrobím si teda ten machine frame, který potřebuji. Hele, proč mi to nejde? Co mi chybí, co mi chybí? Jo, já potřebuji 4 skla na jeden. Aha, já myslím, že jedno. Tak. Dobře, takže machine frame. Tak, hotovo. Tak. Teďka budu potřebovat tohle. Hotovo. 2 pistony, to by neměl být problém. Tak. No, jeden tenhle briky. Já měl, myslím, někde briky, ale nevím, jestli jsem jich měl 3. A, výborně, mám přesně 3 briky. Tak. To se celkem hodí, tak. Máme teda tohle a ještě, to by mělo být všechno, ještě teda ty 2 kopry. Nebo, ano, 2 kopry, myslím. A to by mělo být, jo, ještě nemám ty raw plastik, tak. Tady si teda vytvořím tím, že si tady udělám takhle. Sakra. Jo, aha, oni se mi vytvoří 4, tak tím pádem potřebuji jenom jednou tohle. Tak já si to vyměním tady za stick, který mi je teda, jo. Tak, hodím ho tady. Tak, a teď by to mělo být všechno. Tak, máme planter a ještě... Tak, jsem zpět, nevím, nějak se mi to vyplo, nebo nevím, jestli se mi to vyplo, ale to je jedno. Tak, dobře, teďka potřebuju harvester. Tak, na ten potřebuju 2 tyhle to máme, dvakrát nůžky, to bychom měli. Tak, jednu iron sekeru, kterou si teda vytvořím. Tak, máme iron sekeru, tohle potřebujeme, hele, nemám už zlato, takže zase potřebuju 2. Tak, zase to tady vyměním za něco, nevím za co, za ten strom třeba. Já potřebuju hodit ty věci nějaký tady, tak. Hodím tam třeba tohle. No. Tak, to bychom měli mít, takže já potřebuju ten machine frame, ten máme. Potom potřebuju tohle a viděl 2 goldy ještě, tak. Máme všechno a harvester je hotov, si myslím, ne, není, proč, co nám chybí? Plastik shardy máme, tak počkat, já to tam zkusím takhle hodit 2krát nůžky, tohle, ne machine frame, tak. A tak. Tak, a co nám chybí? Jo, aha, tohle není totiž železná sekera, to je invar sekera, takže já potřebuji invary. Takže já si potřebuju rozmělnit ferrous ingoty, které mám tady. Potřebuju, pokud se mýlím, 3, ne prd, potřebuju 2 a potřebuju nějak 4, no doufám, že se nepletu. Tak. Nechám si teda udělat prášky z těchto 2 ferrous ingotů. Tak. No, ještě tam hodíme ty 4 ingoty železné a vezmeme si prášky. Tak, musím počkat. No, to bychom měli. A teďka si teda vytvořím 2 ty, nebo nevím kolik, tak pár těch invarů. Potřebuju 3, takže počkám, až se mi vytvoří. Tak. Tak, máme 3 invary a teďka si teda vytvořím tu sekeru a mělo by to být všechno. Není, proč? Hele, tohle mě vážně začíná těžce nebavit. Tak, počkat, takže takhle a 2 nůžky. 2 nůžek. No, nevím, proč mi to nešlo. Každopádně teď už to máme, tak. Harvester si položím asi zde, ať na něho vidím. A potřebuju trochu hlíny, tu máme však tady, tak. A tak, na harvester si položím takhle 3x3 hlínu. Tak, nechám si to tady, takhle zadělám si to. Tak. Akurát tady si uděláme prostor, protože tam potřebuju dovést ty ingoty, ingoty, kondukty. Tak. To bychom měli. Planter jede. A já teda potřebuju semínka. Potřebuju jich aspoň
9x9, takže 9 jich potřebuju. Tak, mám jedno. Teď mám druhé. No. Tak, já to tady teda zkusím. Tak, sakra. A teď mám čtvrté, potřebuji jich 9. Tak. No, tady kosím trávu, no, abych měl nic sekačku. Tak, ještě 3. Tak, už jenom 2. Máme. Tak, mám 9 semínek a jdu domů. Nemůžu běhat, já tady zase zabiju jednu krávu. A mám nějaké to maso, protože tady umírám na hlad. Tak, aby jsme měli. A já jdu teda domů, bohužel rychlostí slimák, protože nemůžu běhat. Vypálím si trochu toho masa. A jdu teda na to, jdu vytvořit naši automatickou farmu. Tak, vezmu si 2 ty masa zatím. Tak a ještě tady potřebuju teda harvester položit. Ten dám třeba sem. Tak, počkat, já ho musím položit takhle. Jo, tak. Harvester máme. A musím do něho taktéž navést energii z těch leadstone conductů. Tak. To bychom měli, ne, počkat, blbě. Tu nemůžu vést energii, tady bude blok hlíny, takže já to musím udělat takhle, tak. Tak, to bychom měli. Ale zase se stmívá, takže já se zase vyspím. A jdu teda udělat naši farmu. Tak, počkat, ještě co budu potřebovat, tak je někde dát vodu. Vodu bych mohl dát třeba okolo toho, takhle. Vlastně to by nemusel být zase tak špatný nápad. Tady sice voda nebude, ale to nevadí. Tak. Sice to bude vypadat hnusně, ale to vůbec nevadí. Účel to splní, takže o to hlavně jde. Tak. Já si tady udělám přístup. Tak, výborně. Vezmu si svoje 2 kyblíky, které mám někde tady v čistkách. Tak, tady mám. Tak. Naplním si je vodou. A hodím ji tam, tak. A jakož nechci, aby mi ta voda všude tekla, tak to vyplním celý. Tak. Tak. Tak, tady ještě. Jo, tak a máme to hotový, takže harvester funguje, což je dobře. A já teda potřebuju ještě motiku, abych mohl začít teda obdělávat tu půdu. Tak. Tak, já to tady obdělám a dám tady. Tak, a teď vlastně můžu začít. Stačí jenom vzít, já si tam ještě potřebuju tak. A do našeho plantru dát 9 seedů, tak. Výborně, a až tyhle seedy vyrostou, tak je planter pokácí. A bude je dávat do čestky, kterou hnedka vytvořím, tak. Tak. Tak, bude je dávat do téhle čestky, tak. Výborně, já bych možná nemusel skákat po tom poli. A jelikož potřebuju tady dostat naše krávy, tak si už rovnou nějaké to obědy vytvořím, ale potřebuji k tomu bone meal a tady mám kosti, tak. Tak, vytvořím si 6 bone mealů a udělám si tady dvakrát obědy. Tak, akorát potom budu muset, až budu moct vytvořit item ducty, tak nastavím, aby semínka šly automaticky zpátky do plantru a to nemusím dělat ručně. Zatím to bohužel ručně dělat budu muset. Tak, já mám tady teda tohle, ty wheaty. A teďka
Já jsem si tady hodil tu lopatu. Tak, teďka budu potřebovat vytvořit, hele, jelikož mám dost věcí, tak si vytvořím asi 2 diamond čestky, na to budu potřebovat 4 diamanty, 16 zlata, tak, 16 ironů a 2, redstoneů trochu a sklo. Tak, počkat, skla, ale jo, sklo by mělo stačit, tak. No, takže sklo máme, všechno máme. Já si teda vytvořím 2 normální čestky. Přetvořím je na 2 tady iron čestky. Tak. Z toho si udělám 2x gold čestku. A teďka diamantová čestka se dělá tak, že se dá, myslím, takhle 2 diamanty takhle vedle toho. A jo, tak. A jelikož to chci mít hezké, tak si ještě vytvořím tady krystal čestku. Ta bude jenom 1, protože to chci na ty naše vzácnější věci, které máme tady. Tak, položíme si ji sem a jo, tak. No a to máme, takže dřevo já teďka poházím tady. Ne dřevo, jenom dřevo, tak. Takové ty přírodní věci, takže kůži, tohle a tohle. Tak, ještě kosti. Co ještě tohle? A to by mohlo být všechno. Tak, tady hodím cobblestony a zbytek si vlastně můžu nechat. Tady dám diamond čestku, do které budu dávat tyhle věci, přesně takové. Kromě redstoneu, sulfuru, ironu a tohle, těchhle 2. Tak tady budu dávat takové ty věci, které vytvořím. No a já tady teda hodím tyhle věci. Tak a vlastně se mi tam házet nemusel, všechno si vezmu, hodím to sem do té krystal čestky, aby jsem na to pěkně viděl. Tak. V krystal čestce to pěkně ukazuje, co všechno tam máme, tak. No a máme 1 čestku volnou, takže já už nemusím si zaplňovat pořád inventář, tak. Já si jdu vytvořit ohradu na ty krávy tady a ovce. Tak, na to budu potřebovat dost dřeva. Tak, vytvořím si styky. Ale tohle by možná mohlo stačit. Tak, takhle si vytvořím teda ohradu. Tak, a ještě potřebuji trošku styků na to, abych si tady udělal takhle. Tak, to bychom měli. A já si tady teda postavím takovou menší ohrádku pro krávy a pro ovce. Tak. Takže já si to tady takhle udělám. Tak, tady to budou mít krávy. A tady ovce. A tam vedle ovce. Sakra, to jsem trošku minul. Nevadí, tak. Skopu to tady. Tady si udělám vstup. Ale jelikož... nechám to tak. Tak. To bychom měli na krávy a teď potřebuju ještě ty ovce. A tady už není moc místa, takže já potom přesunu tu stromovou farmu. Zatím ji tam nechám, tak. Tak. Tady nemají ovce a vlastně stejně já tam budu kopat ty stromy, takže si to nechám takhle, tak. To bychom měli hotové a teďka můžu jít pro ovce a krávy, tak. Tak, já si teda vezmu do ruky ty moje víty, které jsem si tady vytvořil, nebo spíš nafarmil. Tak, vezmu si maso a jdu teda hledat Warcraft. Tak, tady by měly být hned 2, pokud se nepletu. Tak ne 2, rovnou 3. Výborně, tak. Krávy, pojďte za mnou. Já vás tady navedu do vašeho nového otročského domova. A tady máme krávu, která nechce jíst, to se mi nelíbí. Tady krávo, pojď. Krávo, sakra. A co myslíš, když nedá jídlo? Pojď. Tak, výborně. No, asi se jí moc nechtělo do nového bytu, kde bude pořád zavřená, tak. Dobrý, krávy bychom měli, tak, výborně.
A ještě potřebuju teda ty ovce a ty budu přenášet vlastně hodně dlouho. A jelikož se mi nechce zrovna se s nima štvát, tak já si tady vezmu tyhle safari nety. A jo, a přenesu je ručně. Tak. Já si teda pro ně dojdu, pro ty ovce. Teda doufám, že tam ještě budou, hele, slunce už skoro zapadá, takže bych si měl pohnout. Tak a pokud si pamatuju dobře, tak ovce byly někde tady, jsem je našel, když jsem je hledal. A byly tu i vlci, nemám kosti u sebe, kdyby náhodou, no nevadí. Tak. Já si teda najdu tady nějaké ty ovce, zatím to nevypadá, že by jich tu mělo nějak být. Že by tu měly být. Tak, no tady ale pozabijím pár prasat, ať mám ještě jídlo. A nemusím potom zabíjet jenom ty moje krávy. Tak. Tak. Hele ovce, kde jste? Neštvěte mě, já vím, že jste tady byli. Tak. Musím vás někde najít, sakra. Tohle není možný. Ach jo, kde jenom ty ovce jsou? A tady je vlk. Bohužel nemám ty kosti, ale já stejně budu potřebovat jenom 2, takže já si vlka tady vezmu do svého safari netu. A jakož tu jsou vlci, tak by tu mohly být někde poblíž ty ovce, protože většinou u vlků jsou ovce. Teda pokud je nestihnou vyzabíjet, tak. Což očividně těmhle se povedlo, tak. Tak, ale sakra, neštvěte mě, ovce, kde jste? Hele, tady je jedna. Tak. Hele, tady jich máme pár, tak. Vezmeme si tuhle. A ještě jednu bílou, nejlíp, kdyby jsem měl. Hele, tady zabijem ovci. Ovci. Jo, jasně, ovci, tak. Slepici, protože potřebuji ty pírka. A tady máme tohle, vajíčko. No a já bílou ovci nevidím, takže doufám, že když ona už zbarvená je, tak bude přebarvit ještě, tak. Dobrý, to bychom měli, máme 2 ovce a já jdu teda dom. Tak. Tak, co nejrychleji se budu snažit dojít domů, protože nechci zase potkat nějaký ty parchanty, tak. Ale už se blížím. A já nevím, kdy jsem začal natáčet, takže nevím, jak dlouho natáčím, takže já to, až přijdu domů, tak to stopnu a podívám se. Tak, aby jsem to, když tak mohl ukončit včas, aby to nebylo zase hodinový video. Tak, tady je creeper. Hele, tamhle je náš dům. Já bych si mohl u něho udělat waypoint, sakra. Ať už ho potom nemusím obcházet takhle. Už 2krát se mi to povedlo, tak. Tak jo. V tomhle máme vlka, v tomhle máme teda ovci, kterou tady hodím. Tak, hodíme. Tak, máme 2 ovce a 3 krávy, což si myslím, že je úspěch. Tak. A já se teda jdu podívat. Pardon, jsem se musel trochu protáhnout. Tak. Já se jdu podívat teda, jak dlouho natáčím, takže dejte mi chvilku. Tak jo, jsem zpět, zjistil jsem, že natáčím už přes půl hodinu, což je teda na jeden díl až, takže já to tady zase stopnu. A uvidíme se asi u dalšího videa, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, určitě hoďte odběr, pokud chcete vidět víc z tohoto úžasného modpacku. Určitě se těšte na další videa z více her, zrovna teď mám připravený The Forest, máme už natočený dokonce, takže určitě se těšte. Pokud vás nezajímá Minecraft, tak se určitě koukněte na video od Calliopa, které máte tady v kanále, protože ten natáčí takové ty akčnější věci. Já bohužel mě spíš baví takovéto klídeček, pohodka, nemusím se stresovat a tak. Teda když nehraju lolko, to je výjimka. No a já se teda s váma loučím, takže při dalším dílem je znovu uslyšíte. Tak jo, zatím čau.